Vítám vás u sledování dalšího dílu speciálu k Fortuna Lize. České nejvyšší fotbalové soutěži je před námi 24. kolo a tím hlavním duelem tohoto kola bude derby pražských S, už 295. v pořadí. Dnešními hosty ve studiu jsou Antonín Rosa. Dobrý den. A Jakub Podaný. Dobrý den. A na co se společně můžeme těšit? Zrekapitulujeme si a ukážeme, co všechno stihl změnit nový trenér Plzně Adrián Gula ve hře svého týmu. Levonohý kapitán Zlína Petr Jiráček nám v instruktáži ukáže, jak kvalitní má svou slabší pravou nohu. Ale ze všeho nejdřív se zaměříme na rozbor hry mladých útočníků Slávie a Sparty, Petra Musy a Adama Hloška. Zatímco Petr Musa nastoupil na jaře v dresu Slávie na hrotu ve třech zápasech, Adam Hložek se na tomhle postu představil zatím jen v utkání proti Olomouci. Pojďme porovnat výkony a herní styl obou útočníků. Ač měří Adam Hložek o 5 cm méně, dokáže se ve vzdušných soubojích dostat hodně vysoko, zvlášť pokud se odráží z náběhu. Zády k brance to má složitější a hodně záleží i na jeho spoluhráčích. Zda jsou blízko něj a jsou schopni sbírat míče, které spartianský forward neuhraje úplně čistě. To Musa se i díky svým 190 cm v takových situacích cítí jako ryba ve vodě. A i jeho noví spoluhráči ho čím dál častěji vepředu hledají dlouhými nákopy. Hložek i Musa mají perfektní krytí míče a disponují velkou stabilitou v osobních soubojích. Soupeř pak často nemá jinou možnost než faulovat. Po ztrátě míče se oba forwardi snaží okamžitě přepínat do obrané fáze a zahajují pressing. Svojí aktivitou jsou schopni z nečekaného úhlu sebrat soupeři míč. Musa ve snaze znesnadnit obráncům rozehrávku nelituje kroku a je schopen přesprintovat prakticky celou šířku hřiště. Možná i pod vlivem nízkého věku má Hložek rezervy při bránění standardních situací. Zkušený soupeř je schopen se od něj v pravý čas odpoutat a pak zakončit. Musa i Hložek umí pracovat zády k brance. I s dotírajícím obráncem na zádech zachovávají přehled o pohybu spoluhráčů a přesně jim posouvají míč z prvního doteku nebo i po zpracování. Přitom v takových chvílích je velmi důležité správné načasování. Prostor mezi kvalitní a vyloženě špatnou přihrávkou nabízející protiútok je minimální. Petr Musa v sobě nezapře čistokrevnou devítku, která myslí spíš na okamžité zakončení akce, než na chladnokrevnější vyřešení finální fáze. Vedení míče v rychlosti a čelem brance, to je obrovská zbraň Adama Hloška. Aby ji spartanští trenéři maximálně využili, zkouší ho na různých ofenzivních pozicích, jako je křídlo nebo naposledy pod hrot. Ani v obklíčení Hložek nepanikaří, hodně si věří při práci s míčem, díky tomu na sebe umí navázat pozornost soupeře. Petr Musa je typologicky jiný, nevyhledává tolik přímé sprinterské souboje, které by vyžadovaly složitější manévr. Ale i on navzdory horší dynamice v porovnání s Hložkem dokáže vyvinout velkou rychlost. Nicméně raději si náběhem udělá větší prostor a nejde vyloženě k brance, kde by mu hrozila ztráta míče od vracejícího se obránce. Útočníky dělají góly, anebo alespoň kvalitní zakončení. Hložek si umí v pokutovém území vybrat dobrý prostor, i jeho spoluhráči si ale budou muset zvykat na jeho rychlost. Velmi nebezpečný je ale především na hranici 16, ať už při svém typickém manévru, kdy navádí míč na střelu levačkou, nebo ve chvíli, kdy je v náběhu čelem k brance a dostává přihrávku do mezery mezi obránci. To jsou chvíle, kdy se jeho rychlostní parametry nejlépe uplatní. To Musa v sobě nezapře klasického zakončovatele do vápna, tam si umí poradit i ve složitějších situacích. Jakmile mu míč sedne na nohu, neváhá a okamžitě pálí bez ohledu na to, jak daleko je od branky, nebo v jak ostrém úhlu se nachází. Nepřestává hrát, i když se zdá, že soupeř už má odbráněno. Schopnost pohotové reakce a okamžitého přesného zakončení mu také vynesla jeho první ligový gól v sešívaném dresu. Před námi je 295. derby pražských S a já na vás mám takový speciální úkol. Chtěl bych, abyste se vžili do role trenérů, kteří povedou své týmy do derby. Začneme hostující Spartou. Kubo, seš Václav Kotal. Na výběr máš ze třech útočníků, Hloška, Kozáka, Teteha. Koho by si postavil do derby na hrot útoku od první minuty? Musím říct, že ač ještě pár týdnů zpátky to úplně varianta nebyla, tak já bych tam asi postavil Adama Hloška. Ten kluk je hrozně komplexní, mě se líbí vlastně, ať už v tahu a nebo s Olomoucí hrál výborně
vlastně zády k bráně soupeřový, kde dokázal podržet spoustu míčů i se s nimi otočit. Takže mě na té pozici přesvědčil a teď uvidíme třeba, jak by se vedlo i Liborovi Kozákovi. Střelil gól, to vždycky útočníkovi pomůže. Takže já bych asi jako první variantu měl Adama Hloška a v záloze v tuto chvíli z Dua Tetech Kozák bych asi volil Kozáka. Já si myslíš, že Hložek ustojí ty souboje s Kudelou, s Tyžanem případně? Na svůj věk je strašně silný, ať už i s míčem technicky, ale silově si myslím, že trošku přerostl nějakou tu svoji muskulaturu, co by v tomto věku měl mít. A mně se líbí, já věřím tomu, že zase třeba Kudela není až tak extra silový stoper a myslím si, že když se bude Hloškovi dařit, tak je schopen si s ním poradit. Já se tady stotožním s Kubou, protože Adam Hložek mě přesvědčil na hrotu v Olomouci i takovýma náběhama, kdy dělá prostor ostatním a měl tam dvě situace, které vyřešil nádherně. Jednou se dostal sám do zakončení, po druhý připravil šanci Carlsonovi, takže za mě hodně platný útočník a v konfrontaci s Kudelou, Kudela je zkušený hráč. Na druhou stranu, pokud by mělo dojít na lámání chleba, byl by nějaký souboj běžecký, tak si myslím, že Hložek bude mít navrch a mohl by to rozhodnout. I názor tvůj? Můj názor, Libor Kozák, dal gól se Zlínem, jak říkal Kuba, je to silný chlap, zády k bráně si myslím, že by mohl být ještě platnější než Adam Hložek. Spartianský obránce nemusím si nahlávat, ta rozehrávka není úplně ideální, navíc Slavě bude určitě presovat stopery, takže čekám, že tam dojde k několika nákopům v průběhu utkání. Myslím si, že Kozák je schopný je zakrýt, pomoci si potom se záložníkama, jak to bude Hložek, Kanga, Dočkal, nevíme, ale za mě varianta číslo jedna Libor Kozák do derby. Na druhou stranu Adam Hložek může víc do té otevřené obrany, kdy Slavia hraje hodně na riziko, hraje hodně vysoko a tam si myslím, že ten Adam by mohl být platnější než Libor. Zajímavá varianta. Zajímá mě ještě jedna věc. Václav Kotal má rád rozestavení 3-5-2. Není derby duel, kdy se Spartě tolik nedaří v posledních týdnech ten zápas, do kterého by mohl zkusit překvapit Slávy tímto netradičním rozestavením, ve kterém třeba ještě Spartané nehráli? Já tomu nevěřím, že by v derby volil tuhle tu variantu, protože ten systém jsem za poslední dvě sezony sám jako několikrát hrál a vím, že to je hodně o drillu a oproti třeba klasickému čtyřobrancovému systému tam vznikají díry anebo situace, kdy ty hráči opravdu musí vidět, kdo tam ten prostor má třeba vyplnit a jako něco takového se naučit za týden si myslím, že není jednoduchý a troufám si tvrdit i proti takhle silnému týmu jako Slávě, tak je to spíš skoro nemožný. No. Myslím si, že určitě nenastoupí v tříobráncovém systému. Na druhou stranu jsem přesvědčen o tom, že ten systém trénují a že jenom otázka času, kdy ho využijí, ale souhlasím s Kubou, že v derby to tak nebude. Spartu jsme tady probrali, pojďme se zaměřit na Slávy. Teď jste zase Jindřich Trpišovský, který má také na výběr ze třech variant Musa, Tecl, Jusuf. Tak Kubo, koho by si zvolil derby jako útočníka číslo jedna? Tam bude hodně záležet na tom, s jakou celkovou filozofií toho zápasu bude chtít pan Trpišovský počítat, takže Standa Tecl za mě víc běhavější typ, který chce ty balony za obranu nebo do prostoru, hodně si nabíhá do kolmic. Naopak Petar Musa s Jusufem Hilálem, to jsou spíš takový hráči, kteří dokážou hrát dobře zády k bráně, pokrýt míč, vytvořit tu situaci pro ty svý spoluhráče a potom jsou hodně úspěšní ve vápně, takže opravdu záleží na tom, jak budou chtít hrát, ale za mě volba číslo jedna asi Petar Musa. Já mám jiný názor, já bych porotně vsadil na Standu Tecla, už jenom jeho typologií by mohl dělat spartanským obráncům větší problémy a pokud by se neprosadil v tom utkání, tak bych se vůbec nebál ho brzo střídat a nahradil bych ho taky Petrem Musou potom, který je schopný potom to utkání rozhodnout. Ale vsadil bych i na toho Standu, i protože je to zkušenější hráč. Ten Trpišovský deklaroval, že chce mít trošku zkušenější hráče na place a přeci jenom z derby má větší zkušenosti, takže vstoupil bych do utkání s ním a potom bych se nebál, pokud by se neprosadil ho brzo střídat. Já nevím, jak vás, ale mě vždycky zajímalo, jak funguje fotbalová šatna. Jsme v Malý Boleslavi a jdeme se podívat do kabiny. A průvodce bude Dominik Mašek. Ahoj, ahoj Dominiku. Ahoj, já tě vítám tady u nás v Boleslavi v kabině. Děkuju. Chci se na ní podívat. Na začátek se tě zeptám, Dominiku, na nějaký tři nejdůležitější osobnosti tady v té kabině. Nebo prostě jakýkoliv tři osobnosti, které tobě ležejí v srdci a v hlavě.
Tak jako prvního bych asi zmínil Máru Matějovskýho, našeho kapitána, největší legendu vlastně klubu, který sedí tady na tom místě. Tady má své místo, je to náš kapitán a má všechno krásně srovnané, jak je u něj ve zvyku, takže to je naše největší legenda. Dále si bych zmínil teďka Daniela Pudila, vlastně, jelikož Mára je zraněnej, tak přebral takovou tu roli toho lídra, takže se stará o pokladnu, rozdává nám lístky, pouští během týdne hudbu v kabině, takže asi Dan Pudil. Koukám, že tady, že je trošku nasladký. No jo, vypadá to, že jo. Tak my hrajeme různé soutěže a asi se mu daří a vyhrává, tak má docela slušnou zásobu. Abych to trošku odlehčil, tak asi největšího bordeláře. No super. To je Jonas Auer, který je z Rakouska, ten sedí tady na tom místě. Že jak můžete vidět, ten má docela pěkný bordel tady. A co vím i od našeho kustora, od Venci, tak často mu chybějí různé věci, takže to je takový největší bordelář tady náš. Chaos tady. Ještě mě tady zajímá jedna věc. A to jsou ty šipky, které tamhle vidím. Co no, to je pravda, to právě tadyhle všechny tyhle ty kole a ty sladkosti, o to hrajeme ty šipky. Teďka trošku taková novinka je, že jsme začali hrát třeba o kilo brambor nebo o mouku a o takovýhle věci. Takže to je taký zpestření, si myslím, spíš no pro nás. A fakt nějaký největší bizár, který si kdy vyhrál, nebo naopak si musel kupovat tady do kabiny? Tak ta nejhorší porážka byla, když jsem kupoval asi 6 kg krutího masa. To jsme hráli v 7 lidech a prohrál jsem, tak jsem každému kupoval 6 kg. A potom taková perlička byla, když tady hrál Tomáš Hájek, tak ten nám měl donést plátek čerstvého lososa a místo toho nám přinesl nějakého obarveného kapra v nějakém, já nevím, alobalu nebo co to bylo, takže to se nepovedlo úplně. No super, tak nám pojď ukázat, jak házíš. Dobře. Teď bychom chtěli vidět, jak to v kabině funguje uvnitř. Kdo o sebe nejvíc dbá, jako třeba, co se týká jako doplňků, vitamínů, účesu, vousu a tak? Kdo je takový největší? Jako... Tak co jsem si teďka za poslední dobu všimnul, tak asi Daniel Pudil, to vždycky vidím u zrcadla, nebo má spousta těch jako doplňků, co se zdravíme týče stravy a tak. Takže asi Půďa. Kdo je největší loudal? Komu to úplně nejvíc trvá? Tak to jsem jednoznačně já, protože vždycky, když jdeme na oběd, tak jsem tam třeba hodinu a prostě mi to dlouho trvá. I co se týče v kabině, se převlíkám strašně dlouho, takže to bych řekl jednoznačně sebe. No a největší jedlík? Největší jedlík, no tak to bych řekl, že Honza Šeda, ten se nevošidí, ale jako samozřejmě musí držet nějakou váhu, takže to je v takový správný mezi, si myslím. No a kdo má nejhezčí přítelkyni? Tyjo, tak... Je jich tady hodně, ale musím říct, že nejhezčí je moje, takže musím udělat nějaký plusový body, takže by mi jak doma neprošlo, takže to je mé přítelkyně. Když by si byl na pustém ostrově, koho by si vzal sebou, krom svý přítelkyně, myslím tady z kabiny? Asi Tomáše Wagnera, to je takový můj parťák, který ho znám dlouho, jsme oba s Příbrami, takže s tím si rozumíme a to bych tam sebou klidně bral. Moc děkujeme za to, že jsi s náma strávil. Já taky moc děkuju, doufám, že se vám to líbilo. Nádherný. Adrián Gula je zatím v Plzni 100% ze 3 zápasů získal 9 bodů. Kolega Milan Štěrba se v elektronické tužce zaměřil na nejvýraznější změny pod novým trenérem Viktorky. V prvním soutěžním utkání na půdě Opavy Adrián Gula představil trojici rotujících záložníků i systém se třemi u sebe postavenými útočníky. Úkol držet šířku hřiště tak měli na krajích především oba obránci. I když tenhle koncept kvůli typologii křídelních hráčů částečně opustil, trio záložníků neustále si měnící své role v rozehrávce zůstává. Kdokoliv z nich si může vyběhnout do prostoru za obránce, který zaujímá ofenzivní postavení. Všichni tři jsou neustále blízko u sebe a vzájemně pohybem reagují, aby se mohli podpořit jak v kombinaci, tak při případné ztrátě míče a následném bránění. Všechny fotbalisty středové řady spojuje výjimečná dynamika, dobrá práce s míčem v rychlosti, kvalitní rozehrávka a pohyblivost, díky které jsou schopni se kompaktně přesouvat přes celé hřiště a zapojit se jak do bránění, tak do útočení. Přechodová fáze Viktoriánů tak znovu získává na rychlosti. Uprostřed hřiště jsou si schopni díky své podobné typologii vyhovět v kombinaci na krátko a připravit si gólovou příležitost. Rychlost a hbitost se zase hodí při pressingu na útočné polovině, který Západočeši opět posunuli o úroveň výš. Po zisku míče se oba středoví hráči okamžitě tlačí do 16, nebo alespoň na její hranu.
Plzeň se znovu učí využívat i přednosti Žána Davida Bogila. Ten díky svým hlavičkářským dovednostem a pohybu u stoperů rozšiřuje repertoár přechodové fáze o dlouhé nákopy. Uměř pokutového území je důrazný i pohyblivý a proto si umí poradit se zakončením i v krkolomných pozicích. Zároveň je na své centimetry i nebývale rychlý, což je důležité i vzhledem k důrazu nového trenéra na co nejrychlejší přechodovou fázi. Viktoria Plzeň vyhrála ve Blonci díky skvělé hře středních záložníků, kteří v tom zápase dominovali a ovládli střed pole. Jak důležité bude pro Budějovice, aby nenechali hrát středňáky pozdě? Tak je tam vidět ten rukopis trenéra Guly, kdy ty střední záložníci hrajou blízko u sebe a hrajou krátké přihrávky. Je tam jasně vidět to, že pokud hrajete krátké přihrávky, tak máte velkou šanci na to, že pokud ten míč ztratíte, tak ho hned získáte represingem. To je vidět, že o to se snaží. Takže Budějovičtí se budou muset snažit o to, že po zisku budou muset dát tu první přihrávku určitě přesnou a co nejrychleji to vyhodit do prostoru, do krajů, roztáhnout hřiště a vyhodit to z toho těžiště hry. Střední záložníci Plzně hodně rotují. Zvolili byste vy být trenérem Budějovic zónovou obranu anebo bránění chlap na chlapa? Myslím si, že ta zóna je v tomhle případě lepší, protože právě ty střední záložníci jsou schopní toho hráče při té osobce otáhnout klidně až na pozici levýho nebo pravýho beka a samozřejmě potom vznikají velké díry, ať už pro ty jiný středňáky, nebo klidně pro odskočený útočníky, takže já si myslím, že ta zóna je lepší varianta. Můžeme říct, že všichni tři střední záložníci Plzně, ať je to Kalvach, Bucha nebo Čermák, jsou ve velké formě na začátku jarní části sezóny. Přesto nezvolil by si variantu, že by si jednoho obětoval, jednoho ze svých hráčů, aby se pohyboval celý zápas třeba s Čermákem? Já tady navážu na Kubu, to je velmi složitý. Oni opravdu, ta jejich herní mapa je hrozně zajímavá, točí se, rotují a pokud by se navázal konkrétně na nějakého hráče, tak tím může otvírat ten prostor tím, že ho otáhne třeba do lejny a ten prostor se bude otvírat. Takže osobní obranu bych určitě nevolil. Rozstřílel se Žan David Bogel po odchodu Michala Krmenčíka. 3 jarní zápasy, 3 branky. Kubo, ty ho dobře znáš z působení v Dukle, navíc jako protihráč ze hřiště. Jak nepříjemný je to útočník? Tak Židy je opravdu hodně technický hráč na to, jak je vysoký a jak je mohutný, tak si s Bogelem opravdu rozumí, ať už do tahu nebo vlastně i třeba na místě. Má skvělou kopací techniku, v tréninku jsme kolikrát dělali trestňáky a myslím, že to uměl po mně skoro nejlíp. Takže musím říct, že mě nepřekvapuje, že se prosadil, protože zase v těch fázích jeho kariéry měl problémy se zraněními a to hodně brzdilo a teď je vidět, že je v pořádku a pálí mu to. Myslím, že nahradil právě Krmenčíka v Plzni. Jak, nebo co mu ale nevoní na druhou stranu? Vypíchl se jeho silné stránky, ale jak na ní hrát? Co mu vadilo při tréninku i během zápasu? Tak i když je velký a silný, tak to není klasický oplocovač. Takže pokud někdo na něj hraje opravdu hodně tvrdě, neříkám zákeřně, ale tvrdě v rámci možností, tak tomu samozřejmě úplně nevoní, protože on radši ten balon i má trošku vtahu nebo má tu volnost a dokáže klidně vymyslet nějakou zajímavou klíčovou přihrávku. Takže zády k bráně, když je někdo do něj jako hodně tvrdý, tak s tím má problém. Ty jsi byl stoper. Jak by se bránil Žána Davida Bogela? Snažil by ses, nebo chtěl by si, aby převzal míč a pak si do něj šel, nebo by se snažil ho předskočit? Zaměřil bych se určitě na to. Určitě předskočení je ideální varianta. Na druhou stranu často dost riziková. Takže určitě bych nedoporučoval se na Bogela lepit, protože ta jeho postava je natolik silná, že prostě se těžko se pak na něj dostává. Takže bych si počkal klidně metr, dva od něj a počkal bych si na ten druhý balon, kam si ho sklepne a v tu chvíli bych ho důrazně dorážel a určitě na něj platí důraz, takže tady souhlasím s Kubou. A hodně by si apeloval i na svého defenzivního záložníka, aby byl blízko před vámi a ideálně, aby na Bogela nelítali míče na prsa? Takhle už se to prakticky hraje každý. Je důležité, aby střední záložníci se automaticky otáčeli a doráželi hráče vlastně útočníka, který je zády k bráně, tak aby ho doráželi zepředu a toho hráče zdvojovali, aby ten pressing byl efektivnější. Takový sandwich, přesně. Ten defenzivní záložník musí být blízko, ale právě, že jak třeba Plzeň hodně rotuje, tak tam je možný, že nějaký ten hráč právě z té pozice, klasická šestka, se nechá vytáhnout a potom vlastně při té kolmý přidávce na Bogela tam třeba nemusí být, takže ten systém to má, jako myslím, že slušně zmáknutý.
To, že jsou dnes ve studiu dva leváci, to není úplná náhoda. V následujícím příspěvku se podíváte na instruktáž s Petrem Jiráčkem. Právě jsem ve Zlíně, kde se pobavím s kapitánem Fastavu Petrem Jiráčkem o jeho levé noze a hlavně se podíváme na to, jak přesnou a kvalitní má svou slabší pravou nohu. Petře, můžu o tobě tvrdit, že jsi ortodoxní levák? No, bylo by to přísný asi, protože ortodoxní leváci bývají většinou, že mají vynikající levačku a pravačku klasicky na opírání a já za sebe můžu říct, že vynikající levačku úplně nemám a na druhou stranu myslím si, že pravačkou mi trošku kopnou, takže jsem tak něco mezi. Nutili tě trenéři v mládeži používat i druhou nohu? Když jsem začínal hrávat fotbal, tak to byly většinou ty vesnické mančafty, kdy se na tohle moc nedbalo, jako v dnešní době, kdy opravdu odmala už do těch kluků perou, aby se snažili používat obě nohy, takže já jsem to musel malinko dohánět, ale samozřejmě je to obrovská výhoda, když ten hráč na tom hřišti umí pracovat s oběma nohama a myslím si, že se pak snáze dostává z těch situací, do kterých se na tom hřišti dostane. Všichni víme dobře, že ty leváci jsou malinko vzácnější a malinko víc ceněný. Asi jel tě někdy trenér za to, že jsi hrál levou a měl si hrát pravou? Samozřejmě hodněkrát, hlavně v žákovských a dorospěnských kategoriích, kdy opravdu už to šlo úplně doprava a já tam stejně přes celý tělo rval tu levačku, aby jsem se to nějakým způsobem zjednodušil, ale ve finále je to ještě složitější, než tam strčit to Bčko. Jak přesnou máš pravačku? Na stupnici od 1 do 10? Já si myslím, že na 5 bych jí snad mohl mít. Dáme soutěž v přesnosti? Já jsem tomu otevřený. Každý 3 devínka, kdo jich dá víc, tak vyhrává, kdo prohraje, plní úkol. Tak jdem na to. Tak starší má přednost. Sakra. To je slaboučký. Tyve jo, ale jako... 1-0 vedeš. Jak říkáme my, jako hlavně trefit bránu prostě. To může být teč nebo něco a je to gol. Pak. Trefit zařízení. To ty ale hodně začalo foukat. No, hodně začalo foukat. Hodně nepříjemný. Ty, 2-0. A my už tady trošku počítáme s tím větrem, jak to právě fouká. Teď jsem pod obrovským tlakem. Hezky. Jo, ale... Lízal. Já možná jsem, jestli to nebyl... Nebyl ten vítr tady, tak to slyšíme. Vem si tady ten svůj. Tak my tohle dáme v míčíku. To je levá tohle. Když dáš, tak je vymalováno. A když nedáš ty? Když ne, tak je plichta. Cože? Tak tady už to zkoušíme všelijak. Ježi. Teď by to chtěla vyhrát. To bych potřeboval vystřihnout tohle. To bych potřeboval vystřihnout. Hezky. 2-1. Tak my vždycky děláme točení. Točení to na penaltě. Na penaltě. 10krát a penalta. Tady a zakončíš. Tak jdeme, jo? Jdeme na to. 1, 2, to je pomalý, ale 3, 4, 5, 6, 7, jak se říká, sláva vítězům, čest poraženým. Kolik? To je 9, ne? To bylo 8, teď byl 8, 9. Oh. 10. Hezky. Počkej, ale to jdeš ještě jednou, ale. Dojde tam. To tam nedojde. Ne. Ne. Já si myslím, že to bylo dobrý, nemusíš, pojď. Teď jsem si pro vás připravil takový speciální úkol. Máme tu tabuli s 10 nejlepšíma levačkama ve Fortuna Lize a já po vás budu chtít, abyste vybrali top trojku podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Tondo, začni. Tak moje třetí místo, Martin Zeman, dlouhodobě prokazuje, že ta jeho levá noha má jak dynamiku, tvrdostřely, tak techniku. Druhý místo nemůže chybět Jan Kovařík. Jeho centry hlavně za obranu, mezi brankáře a obranu jsou prostě pověstní a co si pamatuju, když jsem hrával já, tak jsme s tím měli vždycky problém a častokrát jsme z toho inkasovali, takže ten v mojí trojce nemůže chybět. A první místo, za mě Roman Potočný. Nikdo z těchto hráčů, co tu máme, nemá takovou tvrdou střelu, jako má Romana. Já si myslím, že nám ještě v této sezóně ukáže a nějakou střelu z dálky promění. Zajímavá trojka. Tondo, díky za tvé tipy. Teď Kuba je na řadě, jsem zvědavý, jak to vymyslí. Takže já jsem na třetím místě trošku váhal mezi Martinem Zemanem a Adrielem Balouou, ale nakonec jsem zvolil karvinského hráče.
Musím říct, že i díky té formě, kterou teďka chytil na jaře, a je to hráč, který je hodně variabilní, může hrát zprava, zleva, není to typický lineový a levonohý hráč, takže já si myslím, že to třetí místo u mě patří. Dalším, tedy na druhém místě, Jan Kovařík. Ty jeho rohlíky vždycky byly pověstný a myslím si, že těch asistencí má opravdu hodně, takže po zásluze tam je. Na první místo má pro tebe tip? Toho ne, já bych na první místo dal tady Honzu Kroba. 12 asistencí za sezonu je určitě na levého beka úctyhodný počin a on prostě dokáže do toho gól nahrát jak ze hry, tak i po standardní situaci, takže za mě jasná volba číslo 1. Takže jdeme na moje tipy. Na třetím místě Jablonecký Jan Krop. Pokud máte z levého obránce v lize 44 gólových nahrávek, tak v top trojce podle mě nesmíte chybět. Na druhém místě Baníkovský Roman Potočný a jeho dělová levačka. Jeho bomby bych opravdu chytat nechtěl. 9 gólů, 2 nahrávky, 11 kanadských bodů. Pro mě zasloužený druhý místo. A na prvním místě vůbec jsem nepochyboval, koho tam dát. Jan Kovařík z Viktorky Plzeň. Hráč bez jehož asistencí, bez jehož centrů by Lafata, Ďuriš, Krmenčík a další neměli tolik gólů, kolik jich dali v sezóně, v životě, v kariéře. Takže za mě jasný nejlepší levák ve Fortuna lize Jan Kovařík. Já myslím, že to je zajímavý. Každý máme na prvním místě svého vyvoleného a myslím, že jsme vybrali dobře. Antonín Rosa a Jakub Podaný byli hosty dnešního Fortuna Liga Speciál. Pánové, díky za vaše postřehy. Taky díky. Díky. Vám děkujeme za pozornost, mějte se fajn a sledujte i nadále Fortuna Ligu. Barsi, je neděli, nedůležitý zápas. Kurva, do toho. 2-0. Odnešej si. Čau. Ahoj všichni Spartani. Blíží se derby a já bych vás všechny chtěl pozvat na tenhle velmi důležitý zápas, co se týče Sparty. Naše série je dlouhá a bez vítězství. A my doufáme a věříme v to, že díky vám, kteří přijdete fandit a budete nás podporovat, to utkání zvládneme. Držte palce, fanděte, protože se blíží derby a my potřebujeme zvítězit. My jsme Sparta.